Čurnus, vítám vás u dalšího gameplaye na hru Garry's Mod. Teďka je myslím Garry's Mod 13 a nevím to jistě, no to je jedno. Je to další gameplay, už jsem dlouho netočil. Ta hra Garry's Mod, vytvořil to Valve, to je asi jasné, je to jejich hra. Nevím, jak mě bude slyšet, protože mi nějak blbnou sluchatka. Takže uvidím a my se teda podíváme. Nevím, jak budou zvuky, ale stejně jak tam moc nepůjde slyšet. Takže tady mám nějaké stahnuté mapy, jo. Jinak na začátku je tadle a tadle. A zbytek si musíte stáhnout na Toyboxu, jak vidím, tak mi asi jede, takže si tady můžete stáhnout něco. Možná se na to podíváme pak. No a prostě můžete si stáhnout tu mapu z Minecraftu třeba, že a tak. No jinak my jsme měli na začátku ty, tak si dáme single player. Multiplayer se můžu třeba kouknout. Můžu natočit pak další part gameplay, když se podívám na multiplayer. Jinak. Zatím nám to načítá. Tak, objevili jsme se tady. Tak, to je dobrý. Tady máme věci, držíme kvečko, tak tady to máme. Tady máme jedny věci a tady máme další věci, nevím, jak bych to řekl. A tady máme zase timebox. Tady si nemáme mapy, ale tady máme zbraně a takové věci. A my si tady můžeme něco vybrat, že? Tak já si třeba zdám Team Fortress 2, dám tu třeba snipera, něco legračně udělám, kdo neví co to je, tak teďka zjistí. Je to sranda a nevím proč mi dělá tohle. Dáme ho tak. Postavíme ho. Ať je drží. To je lepší. Počkej, s tím je hodně srandy, abych pravdu řekl. No, necháme to tak. Takže prvně ruku můžeme dát kde chceme, že jo? Tak já mu třeba někde dám. Počkej. Když se zdá, že je trochu takový... To je lepší. Když má trochu skřivenou, no. Já se asi budu svat při tom gameplay, omlouvám se, ale to se fakt nasměju. Jinak tuto hru mi daroval Dominion 1000, nebo můj bratranec spíš. Dáme mu nějakou ruku, tak. Počkej, to jsem nechtěl. Tak, můžeme si pak pohrát, takže nějak s tou rukou. Otočíme mu to. Ečkem, když držíme, tak mu to můžeme otočit, že? Jak se nechce otočit ta ruka. No. Tak třeba no. Tak dobře. Tak tu máme Tolgan a tady máme nějaké ty věci, ale... Tady jo, to jsem hledal, takže... Kde? Tady oči. Mobile oči. Počkat, face, dáme mu nějaký face. No, dáme ho normální. Jak vypadá s tím, ne? Dobře, randomí se. Moc hrozné, nebo si s tím pohrajem. Takže dáme mu to. Jo, přesně. Dobře, tak to bude přesně to, co jsem chtěl asi. Co tu máme dál? Finger, tu bude něco na ruce. Ne. Jo. Sorry. Co to je? Lol. Tak jo. Počkat. Jo, dám mu to tak. Ještě mu to zvednout.
Jo, to už bylo. No to je jedno. A ještě tady tu druhou ruku dáme. Tak. Musíme zase mít tu zbraň. Jo. Tak to nějak přeházíme. Tak. No to bude zajímavě vypadat. To zase bude hrozný gameplay, ale já z toho nemůžu. Počkat, já se kouknu jenom, kolik máme času, no 5 minut, měl bych zrychlit. Dobrý. Počkej, otočíme mu nějak nohu. Přesně. Pak tu máme infiltrátor, jo, s tím je taky docela velká sranda. Takže zkusíme. Zvětšíme to na full. No, má bílé zuby. Tak to vypadá vevnitř, no, kdo neví. To můžeme zmenšit. No, tak radši. Tak. Ne, zmenšíme. On hubne. Dobře. A super, to je super. A pak co tam ještě máme? Statue, socha, tak ho máme jako sochu. No prostě socha, že? Ne, nemůžeme s ním hnout. Ani kdybychom chtěli. Tak to je náš sniper. Dobře, tak zkusíme ještě něco, třeba já jsem ve tvařel, tak to zkusím ještě. Lítací vrtulník jako auto, takže zaprvé si musíte udělat auto, že jo, jak jinak. Takže wheel, tady máte čím to, když budete držet sedmičku, tady že, tak uvidíte. Mám to na sedmičce, takže sedmičkou se to bude točit. Prostě nevím, jak bych to řekl. No, já si to stopnu. A budu potřebovat thruster, to mám taky na sedmičce. A vlastně bych ještě potřeboval vědět, jakým směrem. Dobře. Tak, já už to mám vypočítané, kolik na co potřebuju. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Přesně tak, a tady raz, počkat, dva, tři, samozřejmě, tak to poletí, já nevím, jak mám zvuky, ale no, doufám, že dobré, však uvidíme, tak raz, dva, tři, čtyři, pět, hezky. Raz, dva, tři. Dobrý, teď by to mělo být. Zkusíme to. Počkat. No. Uvidíme, jak to poletí. Takže test. No, není to nejlepší, ale aspoň něco. Zkusím ještě do toho, sakra, zkusím ještě do toho nasednout, přiblížíme si to. Tak. Funguje to skvěle, akorát že trochu blbě. Dobře, hladké přistání. Jinak, kouknem se, kolik máme času, protože já nemůžu na 15 minut, no, mám ještě čas. Takže toybox, vidíte, nefunguje nám, nevím proč, to je docela smůla. Jinak, tady ještě máme něco, kamera, můžeme si dát asi kameru, ale já nevím, jak se používat, to byste museli si nějak jinak ještě vyřešit, axis,
To bude něco s objektama se mi zdá, tak tu zkusím dát dva sudy. Se asi... Ne. No, já nevím, co to dělá, že? Počkat, ještě to jednou zkusím. Třeba tak. No. Co tu máme tohle? Co to je? No, asi se to nepustí toho. Nebo já fakt nevím, co to je, elastik. Asi nějaké toto. Aha, to se to drží. No, nic. Hydraulík. Nevím. Jednička. O, já mám napad. Hydraulík. No, počkat, shift E, ne? Jo. No, prostě zastavíme si to. Tak, tak. O, jednička, ne. Vyjede. Jednička. Přijede, dobré. Ještě tu máme, no, motor, maskl, co to je? Na čem to mám za dvojka? No, pěkné, no, dobře, ještě tu máme weapons, ale takové blbé. No, tohle je možná dobré. Jestli chcete vidět, jak zabijím. Tady máme NPC, tady si uděláme. Uvidíte můj skill, jak zabijím, prostě jsem největší skill, uvidíte to jak v kotku, tam na boku. No, spavnujeme si to tu a teď se dívejte. Prostě montage. Uvidíte, jaký jsem skill normálně. Víc než quad kill, pentakill, nevím dal. No prostě tak a máme tu i nepřátelé, toho nedoporučuji si tady vyvolávat, bo... Bo bude s váma konec. Jedině jako můžete zabít jeho přejet. To jsem zjistil. Ale ještě, že máme letací vrtulník. No, už to není moc nejlepší. Počkat, já si obejedu. Ještě to zkusím. No, vidíte? Jo, zabil jsem ho. Co tu máme ještě? No, máme tu i zbraně, RPG, že? Můžeme si hrát s RPG. Je s ním taky sranda. Letí tam, kde ukážete. No. Co tu máme ještě? No, prostě zbraně, ne. Znáte. Takže máme tu i nepřátele. Headshot. Co tu máme? Headcrab. Jo. Co tu máme? Tady nějaký typek z Half-Lifeu. Počkat, to je ten blbej. Uf, máme štěstí. Ou. Dobrý. Ne, kurňa. On vám ubere do jednoho života, pokud se díváte na Let's Play. A jo, to tak může zabít. Mohlo by stačit. A neukazujete, že jsem ho zabil. No nic. Co tu máme ještě vyhledat? Toto balonky jsou dobré. Ale nevím, kde jsem to hodil. A tam. Oni skáčou logicky. Pak tu máme ještě do rychlosti balonky. Můžeme si dát, mám... Moje nejlepší barva je zelená, tak třeba zelenou. Že jo. Tak mám balonky. Které, počkat. Aha, to mi unese moje auto, dám zpátečku. Dobře, ale asi to není nejlepší. No dobře. Je s tím tady hodně legrace, ale... To je ještě na hodně dlouho. Třeba si můžu udělat další part, že... Nebo v dalším partu třeba může být multiplayer, jestli budete chtít. Vlastně vy ani nenapíšete, mě nikdy nikdo nenapíše snad komentář. Jestli se vůbec na to někdo dívá. No nic, jinak to je všechno, pokud se vám video líbilo, určitě znáte co a zatím... Starý tímhle, čau.